Vítejte u dnešního videa. Po téměř 70 let existence Sovětského svazu bylo vynaloženo obrovské množství zdrojů k sestrojení experimentálních vojenských vozidel, letounů či plavidel ve snaze ukázat světu svoji sílu a dominanci. Některé tyto stroje byly opravdu bizarní jak svým vzhledem, tak použitím, až se od nich nakonec upustilo. Já jsem pro vás do dnešního videa vybral 5 z nich, tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo, 1K17 z Žatie. V dobách studené války inženýři experimentovali s nejrůznějšími typy zbraní, mezi které patřily i lasery. Ten nejpokročilejší a zároveň i nejbizarnější laserový obrněný vůz byl 1K17 z Žatie, postavený na podvozku samohybného děla 2S19 Msta a byl vybavený otočnou věží s tuctem laserových emitorů ve dvou řadách. Jeho úkolem bylo pomocí vysoce intenzivních laserových paprsků vyřadit z provozu nebo rovnou zničit opticko-elektronické přístroje na nepřátelských bojových vozidlech, letadlech a raketách. Souběžně pak takový zásah do lidského oka by pravděpodobně skončil permanentní slepotou vojáků. Tento obrněnec by tak možná mohl dosahovat zajímavých výsledků, ovšem jeho nákladná výroba, použití 12-30 kg rubínů pro lasery a celková složitost neumožňovaly sériovou výrobu. Konec konců vyrobeny byly pouze 2 prototypy a počátkem 90. let, kdy Sovětskému svazu docházely peníze, byl projekt zrušen. Čtvrté místo, Car Tank. Car Tank, jinak také Lebeděnkův tank či Netopír, bylo kolové obrněné vozidlo experimentální konstrukce, navržené a zkonstruované v Rusku mezi lety 1914 až 1915. V návaznosti na zákopovou taktiku boje první světové války se mnozí vědci, konstruktéři a vojáci zabývali myšlenkou vzniku opancéřovaného bojového vozidla, schopného vést útok na tato postavení a jednoduše je překročit. Z toho pak vznikl náš Car Tank. Celková délka vozidla činila 17,8 metrů, šířka 12 metrů a výška 9 metrů, přičemž jeho hmotnost dosahovala k 60 tunám. Testování prvního prototypu zpočátku vypadalo dobře, díky vysokým kolům snadno překonával terénní překážky, lámal a kácel stromy, ale po chvíli zapadl zadním kolem do bažiny a už se ho nepodařilo vyprostit. Armáda krátce na to o tento experiment zcela ztratila zájem a tak Car Tank zůstal zapadlý v bažině dalších 8 let, než byl definitivně rozebrán do šrotu. Třetí místo, Berijev VVA-14. Berijev VVA-14 byl sovětský experimentální obojživelný letoun, takzvaný ekranoplán z počátku 70. let 20. století. Jednalo se o stroj, který byl schopen kolmého startu i přistání a měl mít nosnost lodi a rychlost letadla, což v té době byla velmi lákavá představa. Jako letoun měl podle návrhů létat vysokou rychlostí na dlouhé vzdálenosti a ve vysokých výškách, ale zároveň měl mít také schopnost efektivně létat těsně nad hladinou moře. První prototyp VVA-14 byl hotov v červnu roku 1972. Celkem bylo provedeno více než 100 zkušebních letů a přistání, ovšem po celou dobu vyvstávaly s letounem nejrůznější problémy a nutnost jeho přestaveb. Kolem roku 1976 byl systém zavržen jako nevyhovující a práce na obojživelném letounu Berijev VVA-14 na dobro skončily. Druhé místo, Ekip. S trochou nadsázky bychom mohli říci, že létající talíře skutečně existují a nepřilétly k nám z vesmíru, nýbrž z bývalého Sovětského svazu. Projekt Ekip se svým tvarem lišil od všech ostatních letadel té doby. Jeho oblý tvar umožňoval přepravovat buď velké náklady či desítky až stovky pasažérů a provozní náklady byly podstatně nižší než u běžných letadel. Ke vzletu a přistání využíval Ekip technologie vzduchových polštářů, díky čemuž mohl přistát na letištích jakékoliv kategorie a dokonce i na vodě. Letouny z projektu Ekip tak měly obrovský potenciál jak ve využití pro vojenské, tak i komerční účely. Ovšem jako u mnoha dalších projektů se spádem Sovětského svazu od dalšího vývoje upustilo. První místo, Antonov A-40.
Představte si tank z období druhé světové války, který kromě pozemních operací dokáže i létat ve vzduchu. Přesně tak zněl požadavek Sovětů, a sice vyrobit okřídlený tank, který se snese ze vzduchu a podpoří pozemní jednotky. V dubnu roku 1942 tak byl ve městě Tjumeň sestrojen stroj označovaný jako Antonov A40. Ten se skládal z lehkého tanku T-60, dvouplošných křídel, ocasu a kormidla a fungoval jako kluzák, který bylo zapotřebí táhnout za dostatečně silným letadlem. Toto létající monstrum vážilo 8 tun a jeho vzletová i přistávací dráha byly příliš dlouhé. Navíc Antonov A40 potřeboval speciálně vyškoleného a velice obratného pilota, protože tank se ve vzduchu těžce ovládal. Po několika testech a o pár let později se od výroby okřídleného tanku nakonec upustilo a projekt zůstal pouze ve formě prototypu. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.